červnovém vydání Radnice se můžete těšit například na tato témata. O víkendu 15. a 16. června se na Sedlčanské kotlině uskuteční tradiční závody v rallycrossu. Sjedou se sem účastníci z celé střední Evropy a program bude velmi nabitý. Jeho třešničkou na dortu bude nedělní doprovodný program, o který se postará vítěz letošního Dakaru Martin Macík. Program bude zajištěn i pro ty nejmenší návštěvníky. Výstavu o slavné závodnici Elišce Junkové máte možnost shlédnout v Městském muzeu v Sedlčanech již jen do 2. června, tak se rozhodně zastavte. V týdnu od 13. května se žáci 9. tříd 2. základní školy propojení v Sedlčanech zúčastnili řetězového provádění na zámku ve Vrchotových Janovicích. Prováděli zde každý den po dobu 6 dní a každý se svého úkolu zhostil zodpovědně a všichni byli moc šikovní. Lidová hvězdárna Josefa Sadila v Sedlčanech na Cihelném vrchu. Během června bude otevřena každý pátek a sobotu od 20 hodin při dobrých viditelných podmínkách. Pozorovací program pro veřejnost bude zajímavý, tak se přijďte podívat. Sedlčanský klub Studio 2 prožívá náročné, ale úspěšné období. Mladí členové se účastní mnoha soutěží, vystoupení a různých akcí. Na soutěžích v gymnastickém aerobiku se jim daří a pro Sedlčany vybojovali nejednu medaili. 2 má za sebou organizačně náročný závod Začni s mistry, který se zde uskutečnil 19. května a sklidil veliký úspěch.